Vítám vás, já jsem Shadowsheep a vítám vás u Star Wars Force Arena s naším novým updatem. Jak vidíte, máme tu Kylo Rena a Rey, plus objevily se nový charaktery. Já, abych řekl pravdu, natočil jsem tohle video před asi 4, 6, kolik je? Teďka je po půlnoci, natočil jsem to asi před 7 hodinami, bohužel se mi tam nenahrál zvuk a já jsem to dal uploadovat, běžel jsem na film, byl jsem na maratonu Star Wars. Co se týká toho filmu, nebudu vám nic prozrazovat, tak jenom nebojte se, žádný narážky nebudou. Chci vás požádat o shovívost k jiným fandům, neprozrazujte děj, nedělejte žádný spoilery, ať jsou překvapeni v kladném nebo záporném duchu sami. Tak, podíváme se na samotnou hru. Hra, objevilo se tam několik novinek. Jedna z větších novinek, která je, tak máme guildu, která je teďka jinak rozfázovaná. Máme to vlastně guild info, to známe všichni. Pak tu máme guild mise, což všichni známe. To je prostě ta klasika, kdy vlastně se snažíte získat ty kooperační balíčky, kdy máte don, tak dostanete prostě dané karty, dané úrovně. To nás teďka moc nezajímá, pak tu máme Guild Rank. Uvidíme, co to ještě bude znamenat pro nás, jestli to bude něco zajímavého. Zatím to neřeším. Až se dovíme víc, tak určitě vám něco nahraju o tom. Pak jedna z větších zajímavostí jsou tu tyto dva balíčky. Premium Kylo Ren a Premium Rey. Pokud potřebujete krystaly, a jde vám hlavně o krystaly, tak toto je lákavé. 3 Rey, 7 bombardérů, nějaký elektrikář a 3000. Jestli vám můžu doporučit, pokud chcete, tak radši si kupte přímo krystaly, kdy vlastně tady dostanete, já vám na to nemůžu kliknout, nebo můžu, tady ten balíček vám můžu doporučit, který je v podstatě, dostanete 3120 za necelých 460, což je v porovnání na krystaly docela slušný. A do toho vám doporučím, pokud si chcete koupit i nějaký ty karty, tak pak jít sem. A v podstatě tohle, když nakoupíte třikrát, tak se dostanete téměř na to samý, plus tam ty krystaly, dostanete se na tu samou cenu a budete mít o jeden bombardér míň, ale budete mít mnohem víc krystalů za tu samou cenu. Pokud chcete jenom karty, tak si můžete tyhle ty balíčky koupit 4x nebo 5x a budete nadšený. Do všeho budete mít víc. To je jenom k cenám, že jsou tu i možnosti, jak toho využít víc. Pak samozřejmě ještě výhodnější je využít tohodle paku na krystaly. Takže to jsme se dotkli tohodle. Já si tady ještě otevřu balíček. On díky updateu jsem všechno měl hotový. A teďka před filmem jsem něco natáčel, takže jsem dělal dvě hry. Co se týká karet, já bohužel nemám moc nových karet. Jediná nová karta, kterou mám, je v podstatě tato, což je Resistance Sniper, za mě velmi, velmi geniální karta. Je to sniper, který při pohybu je neviditelný, pak si lehne a střílí po nejbližší jednotce. Takže v momentu, kdy vy se rozhodnete, že toho snipera zabít a počkáte, až on bude střílet třeba na věž a dáte před něj vojáky, ať ho zabijou, on najednou začne střílet po vojácích. Za mě tohle je geniální jednotka, je opravdu silná, dělá pěkný damage. Ano, je na prvním levelu taky 280, ale já věřím, že když ho dostanete třeba na level 6-7, bude to už geniální jednotka. Můžeme se podívat i na jedné jednotky, no, jen tak stručně. My můžeme zhodnotit, zatím jsem se k ním moc nedostal. Máme tu droidíka, to je BB, to je unikátka, takže toho moc nebudeme řešit. Z těch zajímavějších tu máme pak tohodle. To je opravář, pokud se nepletu, ten opravuje mechanické jednotky, takže tanka, tyhle ty ATčka, prostě všechno, co je mechanický. Pak tu máme tohodle, to je v podstatě míl, který útočí do všeho kolem. Takže kdybych ho měl připodobnit k nějaký jednotce, tak mě teďka spotra si žádná nenapadá. Představte si sam trupra jenom jako míl. To je v podstatě on. Takže to bych asi takhle zhodnotil, pak tu máme nějaký unikátní vlastnosti asi, nebo postavy. Máme tu Poe Dameona, za mě určitě si Poe budu chtít vyzkoušet a určitě si s ním budu chtít odehrát pár her. Pro mě největší zápor je, že můžu mít jenom v podstatě tady takhle dva balíčky, ale Poe má geniální vlastnost, která bude protivná pro všechny hráče. Pro všechny hráče, kteří chtějí hrát a nechtějí být jenom zalezlí, tak to bude zklamání. Ale tahle ta postava má takovou zajímavou vlastnost, že všechny
to není ta vlastnost, to je ta vlastnost, že všechny karty, které má, které jsou jako Airstrike, tak jsou redukovány o jednu energii. To znamená, že nás tohleto bude stát dvě energie. Tohleto nás bude stát čtyři energie. Tohleto nás bude stát čtyři energie. A takhle bych mohl pokračovat. Tady máme ještě bombardér za tři energie. Takže najednou vy si můžete udělat prostě balíček jenom z bombardování. A do toho má ještě vlastnost, kdy on vyšle letku, která každou chvíli udělá prostě udělá tři útoky. Prostě wow. Já na to nemůžu nic jiného říct, než wow. Tohle bude opravdu hodně silný soupeř. Pak tu máme Fina, ten má v podstatě něco podobného, jako má Anakin. Podobnou vlastnost, nebudu říkat, že je stejná, prostě podobnou. Pak tu máme dvě unikátky, těma jsem se až tak úplně nezaobíral, takže uvidíme, jak, co přesně jakoby dělají. Já tuším, ale nechci vám teďka říkat nesmysly. Vlastně jediný, co můžeme se podívat ještě na video, jako jak bojují, takže se podíváme třeba na BBA. Myslím, že BBA má ještě jednu geniální vlastnost a to je, že jakoukoliv mechanickou jednotku může otočit na svoji stranu. Tady se schválně na ní podíváme, on třeba tank, načti se, tak on tank převede na svoji stranu. To je, představte si, že jde proti vám ATčko a on ho převede na svoji stranu. To je prostě geniální a do toho má prostě elektrický útoky. To je wow. Proto si myslím, že Poe Dameron bude hodně brzo hraná postava a bude ohromně OP. Tak, podíváme se teda na, co nám skrývá Imperium. Na imperiální straně máme pak tyto zajímavé karty, takže zase tu máme opraváře. Pak tu máme, to je unikátka. Máme tu tohle, co já bych, k čemu bych ho přirovnal, ani nevím, to je pro mě rotačák. Něco jako má Mike Loni, takový toho vojáka s rotačákem, tak já bych tohle připodobnil asi k něčemu podobnému. Takže máme tu rotačák na imperiální straně. Za mě... OK. Víc k tomu neřeknu. Pak tu máme pro Faceu unikátku. Ten nemá zajímavou vlastnost, že dokáže paralyzovat jednotku a ještě dělá nějaký damage. Pak tu máme Faceu. Ta má taky zajímavou vlastnost. To je větší damage a tak dále. A vy mohl bych vám k tomu říct, ale tak umíte číst. Pak nám sem přichází General Hux. General Hux má neuvěřitelnou vlastnost v tom, že umí jeho unikátka vyvolat vojáky. Do toho on sám je takový, nevím, jestli ho nazvat boostrem, ale je poměrně nepříjemný. On totiž, když zavelí, tak všechny jednotky začnou pálit na tu jednu konkrétní jednotku. Takže on zavelí, střílejte na věže a celá jeho armáda začne střílet na věž. On zavelí, útočte na charakter a oni všichni začnou útočit na charakter. Do toho tahle unikátka v ten moment, ten oficír vyvolá tyto krásné vojáčky. A kde jsou? Tady. Já si musím zapamatovat jejich jméno. Takže tyto stormtroopery prvního řádu s těmato hůlkama. Tak, dost bylo řečí, podíváme se na nějakou hru. Neotravuj. Takže já chci zkusit zase snipery, takže podíváme se na snipery. Snad se mi povede i něco vyhrát, abych tady nedělal moc velkou ostudu, ještě si předtím otevřu deck. Dobře, to mi neudělalo moc velkou radost, takže jdeme na věc. Rey asi pro mě zůstane pořád zamilovaná postava. Uvidíme, jak dopadne devítka s ní. Pokud budete brát jako spoiler to, že jsem naznačil, že bude žít v devítce. Tak, schválně, jestli se nám hra začne. Za mě tento update je velmi zajímavý. Přináší nový elementy, na druhou stranu přináší i určitý zápor. A ten největší zápor je, že ty postavy jsou neskutečně silný v porovnání třeba s jinýma postavama už dřívějšíma ve hře. Takže jinými slovy, ta hra vás chce donutit hrát je. Chce vás donutit hrát je, abyste nehráli ty starý. Na druhou stranu, než je vylevelujete třeba na level 3, 4, tak vám to bude trvat, budete muset do toho narvat čas a nebo peníze, to už je vždycky na každým. Co se týká samotné hry, mně přijde taková svěžejší, jak vidíte, úplně krásně běží plynule, vždycky mi běžela plynule, ale je to takový, nevím, přijde mi to jakoby, tak dáme si snajpera, koukejte, jak je neviditelný, není vidět, já ho nevidím, pum, tak. Granát? Ne?
Nedáme granát? Ne? Tak ne. Tak dáme granát, jo. A teďka koukejte na toho snajpera, jak se na něj otočil, jak po něm střílí. Tak my ho budeme otravovat teďka tady vojáčkama. Tak, tady uděláme tohle. Tak. To ani nemělo zničit věž, to jsem spíš chtěl zabít ty vojáky. Jak říkám, mně přijde ta hra plynulejší. Pak tu máme samozřejmě ukazatele životů, které nám sami o sobě taky dost napoví. Napoví nám asi to, že... Tak dáme si zase snajpera. A vojáčky. Já se musím vyléčit. Tak, ten se nám vyléčí, hajzlík. Sniper potřebuje, aby si bojoval. Tak. Jak vidíte, ten sniper je prostě úžasná jednotka. Na levelu 1 a dokáže dělat docela značnou neplechu. Teďka už zase mlátí do Maula. Ano, byl moc blízko, takže jasný, že ho Maul zabije. Ale prostě já si nemůžu pomoci, je to prostě úžasná jednotka. Dáme si zase snajpera. Dáme si zase bombardér. Teda granát. Jo, to bolí. A my bychom se měli léčit, to je další zajímavá vlastnost Trey. A to je, že se umí léčit. Tak, hodí aspoň jeden granátek. Jo, hodí ještě jeden. A my se tady zatím léčíme, což je taky prima. Tak ho necháme, jak si jde. U Moule je takový problém, že ty jednotky z 90% jsou vždy roboti. Což je takový protivný, jak to nazvat, nechci být prostý, ale je to protivný. Tak, sniper už ho zase bude šikanovat, což je fajn. My trošku zrychlíme, jak šikanujou víc. Tak, zatím jsem se krásně vyléčil, dáme si dalšího snajpera, jak šikanujeme dvakrát tolik, dáme si tady ještě granát a on prostě nám je nemůže. Nemůže, chtěl by, ale nemůže. Jak vidíte, ty snajpři, já nevím, neumím si pomoct prostě. Wow. Krásně to vyskych, wow. Ten snajper už tou neviditelností, už tím, že míří na nejbližší jednotku, prostě nádhera. Nádhera. Podíváme se na soupeře, jak byl silnej. Ano, převyšoval jsem ho levelama, takže žádná úplná paráda to nebyla. Prostě tady jsem měl vyhrát, což se splnilo. On prostě nějak nevěděl, jak na mě. On byl zvyklý tlačit, provokovat. A mně ani nepřijde, že bych udělal něco tak nějak nemravného, hnusného. Učiněl mu takový to, jak se říká, oni bombardujou a tím vyhrávají. Já jsem prostě odrážel, nechal jsem vojáky dobíhat. No. Konec soudu, teďka dostaneme těžšího soupeře, sejím se, že stop 200, takže to bude větší sranda už. Jestli slyšíte škrábání, tak se omlouvám, jsem se teďka podrbal na nose. No, takže za mě asi jedna z nejjednotek na rebelské straně, nebo na straně světla, no, to je vlastně rebelská strana, tak je ten sniper, ze kterého já jsem úplně paf. A teďka zažijete neskutečnou ostudu, jak dostanou vyklepáno a uvidíte konečně i toho Saxe, Haxe, nevím, jak mu budeme říkat, prostě generála. Uvidíme ho v praxi, takže uvidíme, jak s ním soupeř umí zacházet. Podíváme se, jestli to není někdo u nás z gildy, není. A já se budu trošku bát, takže já budu trošku defenzivnější, protože nevím, jak soupeř s ním umí a nevím, jak teda se moc mám bát. Ale zkusíme ho trošku potrápit sniperem. Ping. Ping. Ale nechci, aby sniper umřel, takže jsme dali dopředu vojáky. Ajajaj. Ty pěkné, střílej dál. Střílej dál. Hoď. A hoď. Tohle jsem sice nechtěl udělat, ale... Ajajaj. Uí.
To se mi moc nepovedlo, tenhle útok. Já jsem očekával silný break, on očekával silný break, takže to dopadlo takhle nijak. Soupeř je defenzivní. Já se bojím na něj zautočit, protože očekávám, že použije tu vlastnost. On ji sice teďka použil, ale pořád. On nemá unikátku, teď jsem si toho všimnul. To bychom mohli využít. Ale on má bombardér. Ano, tohle jsem chtěl. Tohle jsem chtěl a udělal mi to. Udělal mi to. A neskutečně nám teďka pomohl. To je taková nevýhoda u Rey, že tam si opravdu musíte dávat pozor na tu její vlastnost, která umí převzít jednotky. A když chcete udělat něco takového, jako udělal on, tak je to pro vás neskutečné oslabení. S tímhle se prostě musí už vždycky počítat, že to může někdo udělat. Koukám, že soupeř to vzdal, už se nehýbe. Nevzdal, nevzdal to chlapec. Tak, převzali jsme si aspoň pár jednotek na naší stranu. Jak vidíte, ten sniper, to je nádhera, to je symfonie. Tak, my půjdeme s Rey doprostřed, budeme se zatím léčit a kontrolovat hru. Nemáme proč spěchat, nemáme proč se extra snažit. Dáme si dalšího snajpera, ten nás tu bude vykrývat. Už je to takový jenom... Hele, ale já chci vyhrát úplně na plný čáře, takže to zničíme. Tak, takhle jsem tedy... Jak říkám, sniper je úžasná jednotka, ano, tenhle balík je silný, soupeř byl poměrně slabý. Měl level 11 u jednotek, sám nejvyšší jednotka 11, takže zase velmi jasná výhra pro mě, už jenom díky levelu jednotek. Což mě bohužel trošku mrzí, protože jsem opravdu doufal, že budeme mít těžšího soupeře. Na druhou stranu, teďka na té 12 se objevují i slabší soupeři. Takže já doufám, že se vám to vylíbilo. Hned jak se dostanu k dalším charakterům, tak vám je samozřejmě ukážu. Tady se podíváme ještě párkrát na Rey, jak nám tu zamáchá klackem. Ano, není to klacek, je to světelný meč. To byla velká potupa říct to, nazvat to klacek. I když ona s tím klackem furt běhá, asi to nejmeč se objevil až teďka pořádně. Pořádně nevím, vidíte sami. A takže já přeju hezkou podívanou u filmu a brzy naviděnou. Já doufám, že do té doby se ženu víc charakterů, ať se podíváme i na ostatní zblízka. Takže brzy naviděnou a zase někdy čau.